Martin sníh ani letos nepřinesl a ráz počasí tak stále ještě zůstává podzimní. V úterý by mělo být většinou zataženo nízkou oblačností, která se během dne možná částečně rozpustí. Nejnižší noční teploty 4 až 0 stupňů Celsia, nejvyšší denní 2 až 6 stupňů. Jihovýchodní až jižní vítr překvapí místy nárazy do 15 metrů za sekundu. Ve středu bude většinou zataženo, během dne místy mrholení nebo občasný déšť, večer čekejme srážek méně. Nejnižší noční teploty 4 až 0, nejvyšší denní dosáhnou 2 až 6 stupňů Celsia. Vysoká nekázeň řidičů jízdních souprav převážejících dřevní hmotu je pro Vysočinu typická. Policisté z dálničního oddělení Velký Beranov tak ve spolupráci s mobilní expertní jednotkou Centra služeb pro silniční dopravu realizovali v noci o víkendu kontrolní akci na dálnici D1. Zaměřili se výhradně na kontrolu vozidel převážejících dřevní kulatinu. Hned 8 řidičů odmítlo najet s jízdní soupravou na kontrolní váhy. Ve všech 8 případech padla pokuta 30 tisíc korun, tedy celkem za odmítnutí vážení činili pokuty 240 tisíc. Podobné akce se chystají policisté z Vysočiny opakovat. V pondělí se uskutečnilo druhé kolo lokálního testování ve 23 okresech s největším výskytem nákazy COVID-19. Na Vysočině to bylo ve školách na Jihlavsku. Ve dnech 22. a 29. listopadu pak proběhne plošné testování neočkovaných žáků ve všech školách v České republice. 15. listopadu v podvečer plně zprovozní zmodernizovaný úsek komunikace Římská 2/406 v průtahu Telčí, včetně okružní křižovatky. Stavební práce tady trvaly přibližně půl roku. Důvodem zásadní úpravy byl nevyhovující technický stav silnice a zajištění plynulosti a bezpečnosti dopravy vzhledem k poměrně vysokým dopravním intenzitám v této části průtahu městem. Souběžně s krajskou investicí probíhaly i stavební práce města Telč na rekonstrukci vodovodu a kanalizace. Od půlnoci z neděle na pondělí začal v Rakousku pro neočkované platit lockdown. Opatření je prozatím vyhlášené na 10 dní. V praxi to znamená, že lidé bez očkování smí jen do práce a na nutné nákupy. Rakousko tak chce zvýšit míru proočkovanosti, která je jedna z nejnižších v Evropě. Vysočina má za sebou lepší letní turistickou sezónu, než byla ta loňská. Od května do září se v hromadných ubytovacích zařízeních ubytovalo o 45 tisíc hostů víc. V hotelech, penzionech, chatách či kempech Vysočiny se během 9 měsíců roku 2021 ubytovalo celkem 355 205 hostů. Je to nicméně 5% meziroční pokles a rozdíl bezmála 19 000 hostů oproti loňsku, říkají data Českého statistického úřadu.